lepší než dneska. Naprosto bomba lyží značky Lacroix. Velmi exkluzivní francouzská značka. Toto konkrétně je model Lacroix Reference. Poněkud širší pod botou. Pro ty dnešní podmínky, kdy vlastně napadlo asi 20 cm sněhu a byly úseky, kde byl čistý led, a zase na druhou stranu byly úseky, kde opravdu člověk jezdil po kolena v hlubokém sněhu, tak tahle lyže byla neskutečná. Pokud se chcete svést, neřešit, co je pod váma za terén, co dělá lyže, kolik uděláte chyb, tak nejlepší lyže dneska. Krásně dokáže fungovat i v rozbitém terénu, v hlubším sněhu, dokáže díky té ploše skluznice krásně plout a kopírovat ten terén. Ta lyže ukázala, že je strašně příjemná. Opravdu velký zážitek. No prostě jsem si to strašně užila. Musím vřele doporučit každému, kdo hledá lyži na celodenní lyžování. Pokud chcete mít jeden pár lyží na celou sezónu, tohle rozhodně stojí za promyšlení. Za mě velmi dobrá univerzálka, vřele ji mohu doporučit.